Ahoj, vítám vás u dalšího videa ze hry Railworks a dneska tady máme jízdu na trati Šumperk Olomouc a projedeme se tady se 750 nebo kargovkou, či jede kargo 750 103 po kontrol 4 a projedeme se ze Šumperka do Olomouce, takže po celý dílce trati, nebo respektive po celý dílce, kde je krajina, protože jinak, jak můžete vidět, tak to vede teda až do Český Třebový. No, my se projedeme teda na úseku, jak jsem říkal, ze Šumperka do Olomouce. A neprojedeme se jen tak, projedeme se, že pojedeme tady na čele rychlíku 912 Bouzov, kde ještě tady musíme chvilku posunovat, protože nám chcíplo ESO, tím pádem by odjel rychlík a my bychom pak do Olomouce jeli takhle s vozama, tady se čtyřma na jako SVčko do Olomouce, potom na osobák, nebo na osobáky respektive. No tak my si je připosunujeme, anebo budeme posunovat, hodíme si je na konec vlaku, s lokomotivou potom na čelo a potom pojedeme směr Olomouc. Normálně budeme zastavat jako rychlík 912 Bouzov. Takže to asi tak na úvod. Když tak ten rychlík 912 Bouzov, tak jede ze Šumperka do Brna Králova, pole. Odjíždíme nebo pravidelně odjezd ze Šumperka máme 8.09, což je jasný, že je teď, ale nestíháme to, protože máme tady odsud z tohohle místa máme odjezd 8.10, jo. Co nám sdělil výpravčí teda. No, sice postavenou už máme, myslím, že jo. Ale počkáme si teda na 8.10 a pak teda vyjedeme a najedeme si na ty vozy, jak jsem říkal, a to uvidíte vlastně všechno, jak to bude. Máme lehce před 8.10, průvodčí nám sdělil, že už můžeme jet tím pádem. Jdeme na to, jdeme posunovat. Vyjedeme si tady na Zlaví, nebo tam je na kusou kolej teda, tak si tam vyjedeme, vytáhneme na Zlaví, dalo by se říct Zábřehský, nebo na Zlaví prostě od Zábřehu na Moravě. Asi taky nejjednodušší. Tak živáka zapínat nebudem, protože nebude se, nebo většinou se nezapíná při posunu, doufám, že neříkám nějakou blbost, ale myslím si, že ne. Tak teď to můžeme zase schodit. Tak. Tak jdeme tady na tu kusou kolej, tady je konce výkolejka. Tak tady máme trpaslíka, takže zajedeme nějak, aby jsme byli za ním v pohodě. Tak super. Takže už to zatáhneme. A přeskočíme na druhý stanoviště. Super. Tady si tohle přitáhneme. Respektive takhle zablokujeme brzdu, povolíme tohle, máme neutra, vezmeme si to světla, můžeme přejít. Máme odbrzděno, můžeme povolit přídavnou brzdu. Sice tady máme teda posun zakázan, ale bohužel to nejde tam dát na posun dovolen. Tím pádem se rozjedeme. Výkolika je otevřená, nádhera, trochu tomu přidáme, že jo. 30, samozřejmě maximálně 40, protože posunem. A pak budeme dokonce i sunout, tím pádem maximálně 30. No, tady máme desítku před těma perónama. Z důvodu, kdyby nám tam náhodou někdo běhnul, tak aby jsme úplně nezajeli. Takže to samozřejmě budeme dodržovat. Ale samozřejmě i pískneme, tady můžete vidět napravo krásnou pravou, kde tam máme 2Bčka, 3, jo, 2Bčka, ABčko. A 2Bčka zase. Mohu v reálu je to BDT, EE, BD, ABčko, BDT, EE a BD. Ale ty bohužel teda nejsou do train simulátoru, tím pádem máme smůlu. No a my tam přidáme myslím 3 BDT, EE a 1Bčko ještě nakonec. Jsme to zbrzdili trochu dřív, ale nevadí. Super, nikdo nám tam nejde. Nádhera. Tam u té 40 chybí mašinka, nebo aspoň v reálu tam je. Nebo byla, když jsem se díval, tak tam byla. Abyste mohli hnedka co jí přejedete, tak abyste mohli hnedka zrychlit na tu maximální rychlost, v tomhle případě teda 40. Tam je myslím dokonce 50, nejsem si jistý na těch druhých kolejích, nebo ne? Nevím. Jo, možná tam dopředu, potom na Zábřeh na Moravě, to je možný.
posuneme na druhý zlavý a tady za chvilku potom zatáhneme zpátky na vozy. Tak, co si myslíte, jak je to? A myslím, že tady už je to v pohodě, tady už můžeme zastavit. Takže tam je ta jedna odbočka. Tak, tady už nám teda končí krajina, ale nevadí. Nevadí, nevadí. Můžeme jet, můžeme vyrazit. Máme tady přejezd, ale nikdo tady nejede, což je super. Což je super, doufám, že se vám tenhle scénář bude líbit. Snad jo, snad ano. Myslím, že jsem tady nic neupravoval, nějaký markery na této trati, takže teoreticky vám ho můžu dát i na stáhnutí. Nejspíš to bude rozdělený teda na různé, na to na dva nebo na tři díly, teď nevím. Takže já to nejspíš natočím dohromady. Takže tak, protože si potřebuji předtočit nějaký video, protože odjíždím pak na 3 týdny. No a tak, no, takže potřebuji předtočit pár videí, ale nejspíš, nevím, no, na 3 nebo na 2 díly. Ono to v reálu to vyjde zhruba na hodinku, ale já nevím, jak to tady s tím posunem. Takže nejspíš to nebudu ani nějak stříhat různě. Ne, teda stříhat to budu, ale nebudu to. A blbá šipka, jako vždycky. Nebudu to nějak oznamovat, jakože teď končím, prostě dostřihnu a uvidíte, uvidíte, jaký to bude, no, prostě uvidíte. A nádherně, pomalinku dojedeme. A stavíme to, trochu stlačíme nárazníky. Tak, dobrý. Jo, zase blbá šipka. Tak. Tohle to uděláme, já jsem nemusel předtím házet rychlou brzdu, dobrý. Tohle povolíme, vypneme světla. A spojíme si to. Tak, super. Tak, spojilo, tady se nám to trochu rozjelo, nevadí. Tak, takhle přejdeme na druhé stanoviště. Super. Povolíme to. Super, nádhera. Nádhera, nádhera. Jo, tady těch červených světel si nevšimejte, oni by tam samozřejmě měli být bílí. Ale co se dá dělat. Postaveno máme, sice nemáme posun dovolen, ale co se dá dělat, protože tady to je, tak jednoduše nejde. Jen posun dovolen. Pobádám se, na lokomotivě máme rozsvícený bílý, takže pohodě, jo, bílý, bílý. Super. A jedem. A jdeme, vytáhneme ten názlaví a potom na, a potom, jo, je tam 50, koukám tak. A potom teda budeme sunout zpět na voz, nebo ne zpět, ale na soupravu teda rychlíku 912 Bouzov. 40 a volno, dejme tomu. Třicítku tam za chvilku budeme mít, teď máme teda ještě 4 vozy, že jo? Jo, 4 vozy, takže musíme o trošku zajet, o trošku dál. No, potřebujeme tady za tuhle výhybku, kterou právě projíždíme. Cože, a to kam to až dáme? O, někam takhle. Kdybychom to mohli takhle zastavit. Tak, tam trpaslík byl, takže nemusíme zajíždět celý až za tenhle. Když možná nám to tak vyjde. No, ne, v pohodě. Tak, super. Tak, no a my počkáme na posunovače a pak se vám zase vrátím. Tak jo, posunovače máme na místě. Je teda na konci soupravy, bohužel se nemůžu přepnout do té, na to stanoviště, jak jsme my, takže musím být takhle. Ale snad vám to vadit nebude. A pak si dáme lepší pohled. A my to rozjedeme na 30 teď. Pak to zase stáhneme. Tak, super, super. Můžeme to stáhnout. Vždycky první stupeň. Vrátíme to. To zase stáhneme. Nejedeme moc. Máš moc rychle. Když ono tam je vidět poměrně, nechci říkat dobře, to ne, ale je to docela daleko.
mohli trochu začítovat, že to dáme takhle. Ale že by nám to mohlo jít. Tak, samozřejmě máme tam zase desítku, takže to trochu i prohouknem. Aby nám tam nikdo neskočil. A super, super, krásně. Dojedeme na soupravu. Povolíme to. A přitáhneme zase, ať nám do to moc neuhodíme, protože už tam jsou lidi, že jo, tak by to nebylo moc příjemný. Jo, ale nemusíme úplně zastavovat. No, ještě trochu cuknem, nebo respektive cukní fíro. Takže my jsme tady, tak super. No, tak jako na té dráze se dějou věci, to je pravda. Tak to odbrzíme a cuknem teda ještě trochu dopředu. Dobrož. Tak, to je moc, nevadí. Tak zase trošku dozadu a teď už budu opatrnější. A vidíme tam zpátečku. Nebo zpátečku, no. Víte, jak to myslím. Tak a hezky pomalinku krásně dojedeme. Super, super. A teda zastavíme to. Tak no, jde trochu ještě textura přes texturu, ale co se dá dělat. Tak, spojíme to. Nádhera. Tak, přeběhneme takhle krásně do toho. Na mašinu. Super. A konečně taky slyšíme. Tak, tady to rozpojíme. Takže samozřejmě nepojedeme nahoru, ale pojedeme dolů pěkně. Do nížin. Tohle povolíme. Co tam, tam se nám to postaví, dobrý. A jedem. Trochu za to vezmem. A ne, tolik, aby jsme nešli do červených kiloamper. No, brož. Dobrý, dobrý. Tak teď si nepamatuju úplně přesně přes jakoukoliv. Pojedeme si, pojedeme. Jo, vím, vlastně pojedeme ještě o trošku nad, takže můžeme zastavit klidně tady už. Jdeme ještě o trošku o jednu kolej nad ním. Že máme v pohodě, to máme v pohodě, tak. Zastavíme to. A nera. No, trochu jsme si tady počkali, každopádně nevadí. Výpravčí nám postavil, nebo v vozovkách postavil, protože on to bohužel nejde, jo, mačkám tap. Bohužel to nejde. Takže jakoby. No a jedeme. A jedeme teda obět soupravu. No a potom naposuneme na čelo. Čelo toho rychlíku a pojedeme. Potom už jako náhrada na rychlíku 912. Tak tady si to ale postavit můžem. Ne citrl, ale takhle jenom tap. To stačí. Tak, tam máme samozřejmě zpátky tu desítku, nebo zpátky znovu tu desítku, kterou teda budeme dodržovat. Protože tady od něčeho je, když ji máme zprava chráněnou, zleva ne. Takže si radši přibrzdíme. A úplně na 10 nemusíme, protože nám tam nikdo nejde, to vidíme. Pojedeme nějakých 15, no. Lidi, nikdo nám to nejde. A pádíme a pádíme. To je docela dobrá souprava, no. Bude se s tím zajímavě jezdit. Nebo zajímavě jezdit bude. Takový trochu těžší. Ale myslím si, že to nevadí. Jsem 150 se s tím. Si to zvládne, si to nějak přebere. 40 volno. Bohužel zase tam nemáme výstrahu. Je teda výstrahu. Bohužel tam zase nemáme posun dovolen. Ale nevadí. Tak tam už máme tu výhybku, kterou potřebujeme za ní jet. Zastavíme někde za tím mostkem, možná na mostku, nevím, jak nám to vyjde. Hlavně, aby jsme byli za výměnou. To je takový to hlavní. Tak, zastavíme to pořádně. Super. Super, super. Můžeme vyrazit. A už to teda... Tam máme trochu tlaku ještě, dobrý. No, už to teda naposuneme na lokomotivu, tím pádem musíme opatrně, protože jak jsem říkal, už tam jsou lidi, takže by nebylo by úplně
Suprový do toho vrazit. Ono stačí jenom, když do toho vrazíte pětku, že jo. 5 km za hodinu to bohatě stačí a jaká je to rána. Nedej bože, pak když do toho fláknete 10 nebo kolik, že jo. To je potom zase, já se to nikdy nezapamatuju ty šipky. Tak, krásně si to stáhnem. Potřebujeme ještě vlíz do S a povolit si ručku. Na to nesmíme zapomenout, doufám, že na to nezapomenu. Takže pak další šance, až Pol se to postřelmově, kde teda stavíme. Tak a, myslel jsem, že to vyjde, nevyšlo to. Že trochu cuknem, dobrý, no, nevyšlo to po kousíček jenom, no. Tak, protože my to tady zbalíme na tomhle stanovišti. Tady už teda nebudeme nic dělat. Přejdeme na druhý. Tak, super. Můžeme tam tohle, obrzdíme. Přetáhneme si lokomotivu, aby nám nikam nevojela. No a svěsíme si to. Tam ještě mezera. Tam ještě mezera. Tak trochu cukneme jenom. Jo, ona tam je mezera. Nebo ne automaticky, ale ty kolize o trošku. Jo, jasně no, no nevadí. Nevadí, nevadí. Tak jo, tohle máme, odbrzdíme to a vyzkoušíme ještě brzdu samozřejmě. Tak, přitáhneme to. Přitáhneme to. Dojdeme si nejdřív tady na mašinu. Doufám, že mezi tím se nám nechcípne ta braille. Jo, jsem, aha. Já jsem ji vypínal, tím pádem ani se tam nedostanem, no, nevadí. No tak, otevřeme dveře samozřejmě, ať si lidi nastoupí. Jo, počkej, Bčko nemá vlastně štítky, že jo, Bčko, u Bčka se kope do těch. Do špalku, tak je to zabržděný, super. Tak uděláme to, že nejsme fíra teď, takže to povolíme. Tak 14 povoleno. A kopneme do toho, v pohodě je to. Je to povolený, takže vzduch nám probíhá. Což je v pohodě, což je dobře. Tak vlezem si zpátky na mašinu. No, uvidím se, až budeme mít. Uvidíme se, až budeme mít teda, respektive uslyšíme se, až budeme mít odjezd, až budeme mít postavenou. Takže zatím, super, máme postaveno, pískneme průvočí, jo. A průvočí píská, takže my to povolíme, dáme tam první stupeň, druhý stupeň, tak to bude těžší, takže to nepůjde tolik rozjíždět, tím pádem ampéry pojedou. Trošku jo, víte, co jsem zapomněl ještě, tak zastavíme ještě na chvilinku. Tak, super. No, možná jsem to mohl zkusit, jestli to nejde spustit za jízdy, ale co už aspoň přes to udělali trochu podle reálu. Tak, super, vy si tam moc nevidíme, tady toho vidíme daleko víc, ale tam perony nejsou. Tak jo, zavřeme okno. Najedem. Jo, už moram, jsme v červených číslech, koukám. Koukám, jsme v červených. No, už to tolik netáhne, nebo netáhne, už to není tolik aktivní, bych řekl, spíš. No, další zastávku. No, spíš takovou stanici rychlíkovou, teoreticky, no spíš zastávku, nevím, no. Tak máme postřelmov. Nemáme pravidelný příjezd v 16, což asi nedáme úplně. Ale co se dá dělat? Kolik je? 20, 29, no to jsme... Jo, teď bychom stáli v tom zábřehu na Moravě, no. Protože tam máme, tam se nám to i trochu stáhne to zpoždění, protože tam máme 8-12 minut pobytu. Pánem se nám to trochu stáhne, jo. Tak stavačka ta nás netrápí. Což je zase pěkný. Teď nemusíme stavat. Já nechci tam okno vidět, tak to vezmu spodem, dobrý. Takže nemusíme zbytečně stavat. Panďák, abychom přerušili teda výkon. Tak, máme 80. Samozřejmě podle dolních rychlostníků, protože máme Bčka. Tím pádem kotoučový brzdy mají jenom BDT. Bčka nemají. Takže maximálně 80. Předvěz volno, nádhera, co víc si přát. No, teď bude následovat stanice Bludov, kde teda se nestavíme.
Tam se nejspíš podle výpravčího teda budeme ještě křižovat s osobákem. Taky lehce zpožděný, asi 10 minut zpoždění má. Nám dali přednost, protože jsme rychlí, která by tam někdy kolem 30, jedna měl dojet nebo takhle nějak. Tedy přejdeme přes. Na Hradle teda bylo volno, jsem nezmínil, tak jste si asi všimli. Tak no, nechce se tomu už moc. No. Samozřejmě jsme limitovaný stovkou nebo 750, protože tam má maximálně stovku. Tím pádem to nebudeme moc na hlavní trati hnát těch 140 nebo jo 140, protože jsme měli 362, takže 140. Ale maximálně tedy stovku. A co se dá dělat, no? Co se dá dělat? Buďme rádi, že tam nějakou lokomotivu náhradní měli. Šumperku, jinak by to neodjelo, nebo respektive odjelo, ale přijelo by, musel by sem něco přijet. Tím pádem si můžeme takhle krásně zajet se 750, se kterou jsem mimochodem hrozně dlouho nejel a na videu jsem s ní nejel ještě díl snad. Myslím, že jsem s ní barkrát jel na Nova 70, a to je asi tak všechno. Když už 750 nějakou, tak 754 nebo 75X, tak 754. A tak no. No, my se za chvilku budeme blížit k Bludovu. No, tady už máme hvězd, nebo respektive pozorňovadla k hvězdu. A my trochu předbíháme. Maximální rychlost, tak to zase trochu stáhneme. Já myslím, že pak je stovka nebo 120 je tam, nevím, po Bludově, možná 120 dokonce. Nevím, nevím. Každopádně stavíme po Střelmově, pak v Zábřehu na Moravě, Mohelnici a pak až v Olomouci. Takže klidná jízda. Nestavíme dokonce ani v Července, jo, tady už koukám osobákem. Takže super. Tam hukneme, aby nám tam nikdo nevběhnul. Tak jinak neděste se, že má na čele červený světla, protože to má vždycky. I kdyby jel proti nám na dvoukolice, tak má taky červený světla. Tak super. Především, kolik máme vozů, to mělo 5 a teď 4, no 9 vozů, to je pěkný. To je pěkný, samozřejmě s těma posledníma 4, tak v reálu by byly zamčený, nebo maximálně kdyby byl hodně, jak by se pak odemkli, nebo něco takového, stovka tam byla, že jo. Jo, dobrý. Ale jinak by asi byly zamčený. Tím pádem vím, že tady se dveře budou otevírat, ale nemusíme pak na ně brát ohled, když se ten nevyjdeme s nima v peronu. Což nám ani nějak moc nevadí. Tak, mu přidáme pořádně, ať se nám to rozjede. I když za chvilku, nebo když jsem si vědomý, že za chvilku budem brzdit do Postřelmu, až jo. Tak jinak v reálu se tenhle ten osobák, je to teda Regio Panther, ale křížuje se tady v Postřelmově právě s tímhle rychlíkem. Tak stáhneme to. Tak nula. Super, super, no můžeme to začít trochu brzdit. Pravdě nevím, jak to bude brzdit. Mohlo být to dobře. Jo, brzdí to poměrně pěkně. A lepší na první zastavení se to trochu předbrzdit, než abychom to pak honili nějaký 4 bary nebo a víc. V případě na rychlou brzdu. Jako minule v Sánech, nebo kde to bylo. Co nejsem jistý. Myslím, že jo, Sány, že jo. Tak, tak. Super. A dojedeme to až ke konci pěkně. Lokomotivy obě hodíme ven. Tak to aspoň vypadá pěkně, že tam jsme celý. Necháme toto. Dáme přes, že jo, vzadu, tak to radši hodíme spíš ven, ty lokomotivy. Ať tam jsme vzadu opravdu v pohodě. Super, přitáhneme si to. Lokomotivní, nebude přímočinou. Tak, otevřeme dveře. Mrkneme z okénka. Tak tady vidíme velký kulový, tak si takhle pomůžeme.
No, jsme mimo, alespoň nesli mi na přejezdu. Krásně, krásně, no, krásně, no. Mohli se, kdyby jsme cukli o, kolik to může být, jak půl metru maximálně, tak jsme i za námezníkem. Ale co se dá dělat? Tak, za chvilku budeme odjíždět. Respektive za chvilku nás pískne průvočí. Super. Tak a jedem. A jedem a jedem. Tak my škodáme zase pryč. Super. Jo, tolik stupňů tam dávat nebudeme, ať to není jak rozjezd šumperku. Nádhera, nádhera. Tak, zavřeme okno. A jedem. Trochu nám to vylezlo do toho červeného, ale co se dá dělat. Co se dá dělat. No, další stanici máme Zábřeh na Moravě. Koho by to zajímalo, tak pravidelný příjezd 8.22 a 10.34. A nás myslím netrápí ani oboje, ne, takže ani jedno respektive, protože už je více jak 34. A přidáme ještě. Ať se to pořádně vezmem. Tak, tak. Ještě trochu. Na odezdu volno. Nádhera. Tady máme přes, tak kratší huknem. Nebo on asi tam jako nezabezpečený, jo, takže nám tam asi nic nepojede. Ale nikdy nevíte. Nikdy nevíte, že jo. Kdo se nám tam může vylouknout. Tak tady máme 90. Že už ne stovku, ale 90. Ano, myslím si, že stejně jsme to ani předtím na tu stovku nevytáhli, tak ani teď. Tady radši taky houknem. Ještě jeden, máme tam 7, takže máme pak v rezervě ještě jeden stupeň. Tak jo, 90, dobrý. Nebo respektive nebo 90, to nejenom 95 zvýšení pro kotoučový brzdy nebo provozy vybavenými kotoučovými brzdami. Všemi samozřejmě, nejenom jeden. I stejně 750 nemůže podle horních. Takže nám je to stejně jedno. Krásně podél silnice. Jedeme krásně. Tady myslím, že bude zastávka Zábřeh na Moravě, zastávka nebo město. Teď nevím. Je zastávka. Ale nejsem si jistý. A myslím, že jo, zastávka, že tam je. Ale my se můžeme vlastně mrknout, jo. Zábřeh na Moravě, zastávka, přesně tak. Super, tamhle už předvěst nejspíš. Možná už i pro... Asi jo, to bude rovnou pro věc do Zábřehu. To není nějak daleko. To je Felda, jak se tady razí, ale jo, jsme rychlejší, jsme rychlejší. A super. Nevím, kolik jede, jedeme 80, tak může tak 70. Nevím, možný to je. Možný to je. Každopádně my tady máme 90. Nevím, jestli jedem, kam jedem, k jakému peronu jedem do toho. Jo, ne teda v Zábřehu, tam nevím, k jakému peronu jeden, to už si nepamatuju. A to se dá dělat. Kuma, já vám to řeknu na vestidle, že doufám. Doufám, že jo. A tam když tak to bude před zastávku, taková ta malá, ale nevadí. Tak stane, že se nám to trochu seká. Dobrý, už se to dosekalo, nám načetlo. Načetlo. Už tam máme jo, stůj máme, ok. Super, super, super. Tak popravdě nevím, jestli tady je opakovač, jo, to si nejsem jistý. Jestli tady je opakovač, potom, že na hlavní trati samozřejmě je, jo, ale nevím, jestli tady je taky do šumperka, když je to možný, že jo. Tak, tak to, jo, super, ok, no, tak tam zase tím 50, když taky tady. Na listy bude stejně až tam vzadu. Ještě to trochu přibrzdíme.
No, sice budeme stát napředu, ale co se dá dělat? Co se dá dělat? Snad tady moc aut nepojede. Ako uvidíme, kdy se nám to uvolní. Já myslím, že za chvilku by se měl uvolnit. No tak zatím tady nikdo není, což je v pohodě. Což je tedy v pohodě. A úplně taky nikdo, koukám. Tak jo, my to tady dobrzdíme. Máme to zabržděný jenom lokomotivou. No uvidíme. Uvidíme, co se děje. Jsem tu zpátky, podle výpravčího teda jsme čekali na rychlík. Nebo respektive express spíš. To jsem chtěl. Tady můžeme zahlídnout ještě. Jo, tady projíždí. Takže jsme mu dávali jenom přednost ještě. To, super. Nádhera projel, takže už bychom měli být volnou cestu. Snad. Takže počkáme, jestli se nám to postaví. Super, postavil se samo a mě jsme museli mačkat. Tap. A můžeme to pořádně rozjet zase, než nám tam skočí stůj. Tak, super. 40 a volno, tím pádem jde do nějaký odbočky. Když to asi vlastně musíme z toho... Asi musíme. Asi musíme... Nemůžem tam dát třetí stupeň, protože jinak bychom to uvařili. Nebo uvařili asi ne, ale... Víte, co myslím. Tak, 50, nebo respektive. 50 tady máme sice napsaných, ale 40 a volno jinak. Když tak to byl rychlík 892 Slovácký Express. Ano, vím, že tam byla 151, ale nemáme 371, tím pádem tam byla 151, stará ještě. Intercity Eurocity, myslím, že jo. Dobrý. A konec rekuperace. Stáhněte sběrač. A začátek rekuperace, zdvihněte sběrač. To je náhoda. Super, super. Na mostě krásně navalíme to do Olomouce. Valíme to do Olomouce. Nebo zatím ne ještě, ale... Zatím ještě ne. Jo, už mám běhnul kód krásně. No, každopádně tady stejně budeme čekat. Nebo minimálně nečekat, ale budeme tady stejně stát. Z důvodu, že tady musíme nabrat lidi. Nevím, jestli jdem až do zádu, nebo jenom sem. Rovnou na trať, doufám, že rovnou na trať. Super, super. Taky proč by nás výpravčí dával až do zádu, že jo? Tak no, tady bychom se mohli vejít všechny. Jo, všechny. Všechny vozy bychom tady mohli nacpat úplně v pohodě. Tady to je hodně dlouhý. A... Aspoň ať jsme za návěstidlem. Respektive zatím jako odjezdovým samozřejmě. Který je potom na Českou Třebovou. Takže na schvál popojedám až dozadu, stejně tady je dost lidí venku takhle mimo. Mimo střížky. Doufám, že jsme se tam vešli, nebo vešli určitě, jo, ale jestli jsme to spíš dobře odhadli, protože jsem se vejdem určitě na tenhle peron. Tak otevřeme dveře. A co? Na, na. Jo, vešli, dobrý. Dobrý, vešli. Vo. Jakých 30 centiáků, 40, ale vešli, pojď. Pojď, samozřejmě se otevřeli dveře tyhle, ale co se dá dělat? Tak jo, já se ozvu, až budeme mít odjezd. Odjezd uvidíte tedy až v příštím díle, protože tenhle díl tady dneska ukončíme. Děkuju vám moc za zhlédnutí videa, pokud se vám video líbilo, tak dejte určitě palec nahoru, po případě pište do komentářů nějaké vaše tipy nebo nějaké otázky, pokud máte, tak určitě pište do komentářů. Pokud mě nemáte odběr, tak dejte určitě odběr, po případě zvoneček, ať vám přijde notifikace, že jsem nahrál další video. Děkuju moc za zhlédnutí a uvidíme se u dalších videí. Díky moc a ahoj.